Ahoj a vítam vás u ďalšieho pokračovania ze série Honzikovi cesty, mapy, polipsy a obce. Koníkovice. A my pokračujeme, kde sme skončili. Takže ja jenom nastartuju. Spustíme, zapneme a jdeme. Rouru mám vytaženou, takže rouru schováme. Taky se vzteka dal od toho chvilku pokoj. Pauzíčku od těch veder. Dneska už je to trošičku snesitelnější. To si na něco poděláme. Každopádně dneska bych to chtěl asi dodělat. Jak jsem říkal, tady dáme určitě větší část a klasický zbytek asi tím obsem, aby jsme se mohli posunout dál. Práce volá, čeká nás plno práce, jo, nějaký vápnění jsem tam viděl, hnojení, kultivace, orba, setí na podzim ještě. Přemýšlím, jestli nějakou ozimní plodinu zaset a jestli něco budu na nějaký hnojení, pak nějaký prodej komodit, možná bychom to pole nakonec ještě stihli koupit, protože ovce zatím asi neplánuju. Pokud bych je kupoval, tak bych koupil ovce příští rok nějak v zimě, nebo začátkem jara, tak aby kdyby jsme je koupili, aby hned měli vlnu. Ať je zbytečně celý rok neživím, protože ovce tady mají vlnu, teďka bych kecal, jestli jenom na jaro, nebo jaro podzim. Ale myslím si, že jenom jaro, takže živit to celý rok, vyplatí se to koupit pak přes zimu. Ale určitě na tuhle zimu, i když krmení bych měl pro ně, že chce to vodu a chce to seno, si myslím, že jim to stačí. Sena pak budeme mít relativně dosti, protože budeme využívat teďka tu vojtěžku, kterou někdo mi psal, že bych ji tam klidně mohl nechat zasetou. Jde mi o to, jestli by měla dobrý výnos, jo, protože zelená po zelené, jestli tam tu vojtěžku na tom poli nechat. To by mě zajímalo jako váš názor. Jestli teda i zase na jiném poli, nebo jenom to přehnojit. A jestli znova vyroste, já vůbec nevím. Jo? Ale já myslím, že už znova nevyroste ta vojtěžka, i když je to, jako by to měla být jako tráva. Takže by teoreticky měla, ale to já právě vůbec netuším. Takže my se blížíme k závěru, ale ještě nám to nesvítí, ale teď je to relativně jedno, takže to musím pohlídat, aby jsme zbytečně nevěli tady k sousedovi do plodiny. Ale tady už se traktory mají vytočím relativně. Mám to teda vysečený ze šikma, ten plusek, ale hele, ono to takhle vidět ani nejde. Jo, jde to poznat trochu z té druhé strany, ale jak se říká, sere pes, už máme víc jak 80%, mělo by to být, no za chvilku bych měl teďka být plnej. Je to na prd, že z toho traktoru budu strašně přebíhat. Jo, co si budem, bude to hodně nadaleko. Myslím, že by měl být naplněnej každou chvíli. Tak, už jsme plní. Já to zdechnu, vytáhnu rouru a běžím pro traktor. Tak, vyprázdněno, teď jsem akorát dosypal. Takže roura schovaná, počkat. Teď je vytažená, jo, páčka je dole. OK, dobrý vědět. Nikdy se z toho popravdě nevšiml, že tady ta páka vlastně se sundá, kdyby, nebo přitáhne ta první vlevo od nás. Takže to je dobrý vědět. No my pokračujeme ve žiních. Máme toho hodně, hodně, hodně. S tím přebytkem říkám, já něco bych dal možná těch 5000 litrů do toho mlýna. Víc asi nemá význam, protože zase ať toho nemáme Eurekom, zase dělat, říkám, nějakých x dílů jenom z výroby a prodeje chleba se asi tady nikdo dívat nebude. Takže pak nějakou prácičku, abych mohl před zimu něco vyrobit, tak aby jsme i něco prodali, ale ne, že zase budu vyrábět za kamerou 5 hodin jenom chleby. Když asi výnos by to byl slušný, ale tak, ale šel s mírou. Takže toho chleba jako vyrobíme, ale nebudu toho dělat tuny. Jakožto mám pocit, že bych tady měl mít na máslo. To ještě si nejsou jistý. Každopádně mlíko prodávat budem zatím jenom jako mléko. Teď to máme nějakých kolem stovky litrů, takže to zatím není žádná hruza. Koupím když tak cisterničku a viděl bych to
asi jako mnoho tady zemědělců třeba prodej brzo ráno. Ráno podojit, mělo by se dojít ráno a večer, takže bychom vždycky ráno a večer mlíko a ráno bych to prodal, pokud nebudu z toho teda zatím nic vyrábět. I když tady je, myslím, lékárna, že? Ale já nevím, co tam lékárně bude potřeba, když jsme u toho. To bych se tam pak musel podívat, jestli tam je potřeba i palety. A já jsem říkal, že bych spíš koupil ten les a výrobu dnu těch palet, než to pole. No. To je pravda, to jsem říkal. Jakož to teda koupit punťu, už mi to bylo vyčteno, že jsem na to zapomněl. Teda doufám, že to bylo ohledně psa. Takže toho určitě pořídíme hned, jak se dostaneme zpátky k nám na statek. Takže v příštím díle bychom si konečně ukázali, kolik máme výdělky, kolik máme zaplacený věcí, plus nějaký věci ohledně okolo toho. Každopádně vidíte, brigáda je tu jenom jedna. Tady myslím za 20, nebo 120 tisíc. A jinak nic, jinak to jsou spíš utraty za palivo a podobné kraviny. Já popravdě teďka ani nevím už, co všechno jsem kupoval, ale mám to sepsaný. No, už by to mělo být plný. A já zase budu muset jak trouba běžet na druhou stranu pro traktor. Když teďka by se to mohlo nějakým způsobem lehce srovnat, že by to mohlo vycházet do půlky. Tak. Takže já akorát dojíždím dosypat zbytek, aby jsme mohli pokračovat v mlácení. Byl jsem se podívat do té lékárny, nenašel jsem tam žádný trigger, žádnou napovědu, nevím, jestli tam stačí teda dát jenom mlíko, nebo je i palety, případně potom asi není tam ani vysokozdvižný vozík, takže nevím, čím bychom to nakládali. Každopádně to bychom asi pak vyřešili, mlíko by se teda dalo. Uvidím, jestli teda bychom dělali tady v tou lékárnu. Jinak by se to nezdá, kurně. 20 minut v řití a to jste tady viděli kousek, no. Jako ono to odvíst, dovíst, tam se podívat, naplnit. S takovou by z toho, z těch žní bylo popravdě kulový. Je to fajnový. Mohlo by to vyjít až k tomu traktoru, což asi ale nevinde. Těsně před něj. Ale ono se tak pomalinko posunuje. Já se to vezmu možná ještě jednou, dvakrát. A budeme to muset už zase brát novým prusekem, aby zbytečně nepřejížděl. Jo, já svůl, já už vlastně mám jezdit otevřeno roro. Nikdo mi to nepřipomene. Proč vlastně schovávám furt, že? Já si to neuvědomil vlastně od minula. Taky jsem tady v Koníkovici teď chvilku nebyl. A člověk zapomíná, jak toho má víc. Tak si neuvědomuje, co kde je. Já jenom přemýšlím, jestli vezmeme napřed tu spodní nebo tu horní stranu na hotovo. No totiž té horní je míň. To by se dalo stihnout ve videu. A ta spodní by se dala dát to timelapse. Ale uvidím. Protože každopádně tohle by bylo ještě na jeden díl. Ale tři díly asi z jednoho pole. To by muselo být spíš multiplayer, že? Aby to bylo trochu záživnější. Ale dívat se víceméně skoro 2,5 hodiny jenom na jeden kombajn, jak jezdí dokola. No, já myslím, že to moc záživný zase není. Proto to i prostřihávám, protože tady by bylo víc z toho běhání po poli a přejíždění traktora má různě vysypávat, než tady zmlácení. No tak to je vřití, to zase nevinde.
to chybí velký kus, to není kousíček teďka, co chybí. O traktor. Já se říkám, že si zkusím tady ten ukazatel naplněnosti upravit, že by mi to ukazovalo nebo blikalo až při 95%. Je to jenom vyložení pro mě, abych nemusel tolik čekat, kdy mi to vypne. Tak odsypáno, jdeme na to. A sakra, už jsme si naplnili druhou vlečku částečně. Nevadí. Takže já jsem se tím přemýšlel, jasně, vezmeme to ještě jednou. A zpátky. Pak tam a začneme dělat tu vrchní část. Už tu by se měli teoreticky stihnout. Tak by neměl být problém. Samozřejmě uvidíme, jak to půjde dál. Teďka vlastně začínáme čtvrtý kombajn, mám pocit. No, jeden. Druhý jsem ani nedosypal. Jo. Takže jdeme. Čtvrtý kombajn. A jakýsi divný počasí. Jak by bylo zataženo a přitom není. A je to černé to počasí. Doufáme, že nezačne pršet, to by nám zatilo plány, ale jelikož zde ani neprší, snad ani nesněží v té mapě, tak nemám obavy. A sedm je to fakt, nevím co s tím seasonem je, že vůbec to nevypadá opět v tuhle zimu na sníh. Protože tím odklízením sněhu se dá relativně vydělat slušný peníz. Ono se to nezdá, ale dá. A my o to přicházíme. A já tu zimu pak musím přeskakovat. Zbytečně. Jo. A třeba řeknu, kdybychom se bavili o té výrobě chleba nebo čemkoliv, tak to se dá třeba dělat i v létě, když prší. Jo. Nemusím pak zbytečně přetáčet čas, ale můžu se věnovat tady těm věcem. Jo, výroba medu, sklizení stromů po dešti nebo během deště, to se dá. Vezmeš tu pláštěnku a valíme na to. Jo, nebo ta výroba chleba. Ale co chcete dělat zimě? Celou zimu jenom vyrábět chleba? To bych pak na jaro prodal chleba za 4 miliony a můžu si tady koupit, co chci. Jo, no, jako samozřejmě přeháním, ale přijde mi to takový blbý, no. Akorát já to budu muset potom odsypat se, no, protože jak jdu nakonec, abych vůbec mohl udělat ten horní porusek. Zakrde jsem se lako, že to je domláceno. No, už by to mělo každou chvílou být. Tak, přesně jsem to odhadl. No, já přemýšlím. Jde nakonec a jasně. Tak, já už jsem si zrovna teda odstavil traktor na začátek pole, aby se tam rovno odsypal a mohli na ten prusek. Pak ještě doplníme jednou vlečku a budu muset jít zase odvést. To bude nejspíš kolikátá. Minule jsem měl třikrát, dneska jedna, čtyři, pátá fůra už. No. Jako je tady toho celkem. Je, jako ono to není velký pole, že jo, ale pro tenhle stroj a pro zetory s malýma vlečkama to pole je velký. To si nebudem nic nalahávat. No, nepovedl se mi vůbec ten prusek. Ale důležitý je, aby to bylo sklizeno. A jakým způsobem, už se pak stejně nikdo nedoví. No, a ještě vlastně mi tak napadá, bude muset příště
už udělat tu směs té Vojtěšky. Krávy sice ještě mají, ale už bude lepší nachystat plný krmák a pak jenom odsypávat, než to tam furt nějakým způsobem šodlit a doufal, že nezdechnou. Nevím, jaká je ohrada, kapacita té ohrady, ale další den už by tam mělo být zase o 3 krávy víc. Takže to bude na pohodičku. A mrvu letos asi vyvážet na pole zatím nebudu, protože taky nevím, jaká je kapacita za A toho skladu mrvy a za B mám to poměrně blízko, takže zatím to budu brát přímo z toho úložiště mrvy pro krávy. Tak já doufám, že tady toho moc nebude, já to vypnu, ať nám to netočí. A to bude tady tak na pytel ten průsek. No nějak to vymyslíme. Zase to nějak dopadne, nějak to mastíme. No tam už to strana, která moc nevleze. No vypadá to, že možná pak pojedu rovnou vyvést. Dobrá, já bych to vzal zrovna tady. Ale to je finále. Stejně jedno. Já to mám zase chvilku zemíčku. Tak a teďka si můžu dát ruce za hlavu. A můžu nechat chvilku náš strojec sám. Nemusím teďka držet lajnu. Nemusím nic. Takže na pohodu. A tezmu tam zpátky dvakrát a pak to začne jezdit dokola vlastně akorát vlevo vpravo a to by mělo snad stačit. Tady ten vrch možná doděláme pak jako první něco, zbavíme. Tady to místo tady je celkem poměrně dost, velký kus vynechaný. No a za chvilku začnou vlastně, když to vezmeme, máme konec června. A začnou nám reálně žně, no. A většinou ten první týden. Nebo potom v ten první, druhý týden, řekněme. V červenci, takže to máme za 14 dní, no. Za 14 dní nám začnou reálně žně. To mě zajímalo, jestli z vás někde chodí. Si tak stoupno k poli a dívat se na ty kombajny. To sleduje. Já tak naposledy, když jsem byl možná malej, mladej, tak jo, ale teďka už na to nějak času není. A užiju si tady to až. Nezdá se to, ale až. A se podívám, jak se nám to povedlo a není to nejhorší. Není to nejhorší, hodnotím se na celkem slušný výkon. Tak já to vezmu jenom tam a zpátky. Je, a i přes ten chrás se tady drtím. Tak. A teď už budu muset teda řídit trošičku. Já doufám, že to bude rychle. Nesvítíme, dobrý, tady jsem ale vynechal, ale naštěstí jsem to stihl skorigovat. Každopádně večer Anglie, doufám, že jste sledovali fotbal. Já asi teda možná ani ne. Protože to je, na mě už je to pozdě v 9 hodin, mě už to nebaví. Nechápu jednu věc, že první zápasy dávali ve 3 hodiny a teďka dávali 2 zároveň 9. Jak kdyby o něco šlo, jo. A navíc. Takže to je takový, naprd, kdyby to bylo v pátek, tak jo, no to by si člověk u toho i odreagoval, teďka přes ten týden, když člověk v 5 hodin ještě stává do práce, tak mě to nějak moc neláká v noci, čumě na ten fotbal. Tak. Takže já už zase dojíždím. Akorát ocípeme zbytek, ono toho moc nebude.
No a jdeme nasednout a můžeme pokračovat na mlácení v žních. Tak. Tak, zapneme. Já doufám, že to tady, že by to mohlo, no, tak tři kombajny. Ten byl. Teď není co bude efektivnější, jestli jdeš doleva a vymlátí ten vrch už teďka nahotovo a pak už jezdí tady dokola asi, no. Protože pak ten přes by byl stejně jak sakra dlouhej. No, to možná bude nejjednodušší. Možná říkám blbost, možná mi napíšete, že jsem udělal jinak. Pro příště zase, dobrý vědět. Ale... Tohle je asi kvůli spotřebě, ne? Se dělá víceméně tak, aby byly co nejkratší přejezdy. Ale teďka bych měl jít asi doprava a potom možná teprve najít na ten vrch. Možná i jo, víte co? Ono to možná bude jednodušší najet tu, protože to mám blíž. A pak zezadu najedu na tu horní část. Ono tady si asi stejně nepomůžu. Takže nějak to musím myslet, no. Přijíždět budu tak jak tak, že jo, to o tom žádná. Teďka to zase bude tu dlouhou část do řetí, to mi nevinde lidi. Já jsem chtěl tu horní celou část do jednoho dílu plus zbytek timelapse. Je to velký, no, pole, je to velký, ještě ale nemáme 80%. Takže jako relativně to snad nějak koulím, řekněme. Teď už každopádně má, nemám ještě. No, tak za úrovní traktu už ještě budem, tam už. Ale aspoň to bude kousek, tady přeběhnu pšeničkou a budu u traktora. Ne. Něco se tady děje divného. To už jako, že by se mi rozbil ukazatel na plněnosti. Je fakt, že jako ono to je čím dál kratší ta strana, jo? Takže už se rožila, takže dobrý vědět, že mám víc jak 8D. No, tak to si myslím, že mi to vyjde blíž k traktoru. Sakra. Mí to follow, mi tak ho nechám jezdit za sebou, bohužel, no. Nějak mi to tady hapluje. Opravdě nevím proč. Ještě to bere. Už jsem myslel, že se to vyplo. Tak, teď. Nevím, proč mi to follow mi prostě nejde. Začne se mi to strašně bugovat. Tak už jen pár procent a můžeme nastartovat. Výborně, zapneme. A teďka nechci kecat, jestli to je přiháněč. Asi jo. Hele, a zase napište mi to. Já opravdu nejsem zemědělec. Teď víte, že jsem přijel z města zvelebit a znovu pozvednout statek po mých prarodičích, že jo. Což se nám zatím daří. Slipky máme, to by měla babička radost. Prasata máme, to by měl děda radost. Máme kravy. Tak jde o to, kdyby to byla kráva manželka, to by nikdo neměl radost. Takže jsou to jen zvířatka. Takže máme radost, my, že máme mlíčko. Tak já vezmu teda, jak jsem říkal, tenhle vrch, teďka to udělám prasácky, pojedu samozřejmě do vnitřku rourou, ale mělo by mi to, doufám, vyjít. Pak se otočím a už doděláme ten vrch.
Takže tenhle díl bude určitě zas delší. Jo, už teďka je to pro malou hodina, co tady řádím. Což vám určitě doteď nepřišlo, že by to bylo tak dlouho, ale věřte nebo ne, už je to téměř hodina. A to jsem se nezastavil, že bych si někde odskočil nebo tak, prostě jedu v kuse. Jo, takže další hodina mě minimálně čeká. Já ty odvozy, to je prostě na dlouho. Ale naštěstí tohle je jenom takový jedno velký pole. Vidíme, co tady bude zase to na příští rok. Mě by třeba tady, to ale asi nebude, že? Sklizeň kukuřice na siláž, to asi takovými se nebývají. By tu kukuřice na siláž by bylo úplně pecka. Mrzí mě, že zde nejdou ty mise na tu Vojtěšku a Jetelinku. Nevím, jestli by se to dalo přidat. Teoreticky, kdybych věděl zhruba jak na to, tak bych tam ty mise přidat mohl. Ale nevím. Nevím, nebudu lhát. Nevím, jestli to jde. Takže do toho asi ani rypat nebudu. A holt si to budeme pěstovat jenom sami. Tak, no už by to mělo být, jasně. Tahle to dojedem, tak by to mohlo být teoreticky na vrchu na jeden kombajn. Na jeden bunkr a dole to budou dva. No, toho ještě je. Ještě ne, mám to si takový divný zvuk, jako by už to bylo full. Pak to jede dalších 100 metrů. Přitom kapacita už byla rozhodnutá. A to jsem měl strach, že nedojedu snad ani na tu stranu. Že doufám, že vám nebude vadit, že tohle video bude teda zase trošičku delší, jak to minulé zežení. Se nad vás to neuspává nebo nenudí. No, musím jít sakra tamhle. Tak, můžeme zapnout všecko. Pokračovat dál. Čas běží. A ne, to být poznat. Přijde mi, jako bych tu dneska nic neudělal. Jako bych víc najezdil v traktoru, než v kombajnu. Tady je to tak do špičata, že snad jo, ani nevím, jestli mám najíždět z vrchu, nebo to prostě jen tady tak otočím. Tady asi průsek dělat opravdu nebudu. Hop, hop, to ne, to je rohlík tady vynechaný. Tak. No to bude víc jak teď, to budou ještě dva kombajny na tom vrchu. No nic, dáme si to ještě v kličku takhle zvenku chvilku. Maják nebliká. Ale i tak, no, jako už, jako je a není to hodně, zase vynechávám. Co se to s tebou děje, Honziku? To jsou ty vedra, už na něho jdou. Jak přežíváte vy vůbec, kurňa, ty vedra? Bazénku pěkně, YouTubeko na mobilu. Nebo až večer pěkně v chládku doma v pokoji. No, těžko říct, že každý. Tak, pojďme. Ty, jak to si myslíš, že tady toho na vrchu je míň. No a přitom prdlačky.
Bude další traktor, jenom než se dostanu dolů. Tyjo, to bude tady na to prostřední čas ještě, už tam bude traktor. Do prčíc, taková věchávka. No a tak kvůli tomu jednomu se teda fakt vracet nebudu. Protože začíná blikat, že bude plnej. Ale tady bych to vzít mohl. Aspoň trošku odhadem. No, protože tady ten přejezd je podle mě delší, jak když se tam točil. Jo. Že by to vyšlo asi efektivněji, nevím, jak přesně se to bere, ale já si myslím, že to je jenom kvůli přejezdu. Jo, že to otočení tady v tom cipu by mě vyšlo jednodušejc. Tak každopádně vidíte, už tady bude 100%, už to vleze do jednoho, plus se přesune na tu spodnější část. Nebo do jednoho, jako do dalšího, ne tady do toho, ale do dalšího bunkru, přesně, akorát nám došel. Já to teda nechám nastartovaný, stejně to tady máme hnedka vedle. Nebudu teďka muset popojet, protože tahle vlečka bude každou chvíli plná. A já to postavím asi takhle, ono to je ve finále jedno. Stupačka. Osmdesát 8%, no. Nevleze to do té jedné, bohužel. Tak. Tak tady už to vleze do té zadní. Plus samozřejmě další bunkr, a to jako byste neviděli. Plus další bunkr už budu muset stejně zajet. Po dalším odsypání vysypat, protože to... Teď už tam je nějaký 3000 vlečka na 5, takže... To možná jak doseču tenhle vrch, jestli to nedosypu a rovnou to nepojedu vyvíst a... Nezačneme s prázdnou. No ale to už je tyjo, už sice, jak jsem říkal, pro mě hodina, ale pro vás už taky tyjo, víc jak půl hodina. Tak bychom to stihli. No jako nechce se mi to dávat ještě do třetího dílu, jako ono. Nebo nechce, mně je to jedno relativně, jo. Jde o to, jestli by to bavilo vás. No a teď babora, jo. Ať přemýšlím a přemýšlím, nevím, jak to udělat. Protože když tam dám i timelapse, tak to bude mít dohromady hodinu skoro to video. O tom žádná, jako to si ani nemusíme nic vykládat. Protože tady toho ještě tolik, že... Jako i když ono dole, tam je kousek dlouhýho. A pak se to rychle začne zužovat, jo. Takže já to jdu odsypat teďka a zajdu to vyvíst. A
a budeme pokračovat víceméně tady v tom prostředku. A já se zatím rozmyslím, co a jak. Takže víte, já už tady najíždím na druhou část vrchní půlky pole. No, přemýšlel jsem, jak to udělat teda, a dopadne to asi tak, že já to tady za chvilku ukončím a zbytek si teda dáme tam napsem. A jediné vím, jak teda bude, buď kdyby byl hodně dlouhý, tak bych ho ještě trošičku prostříhal. Jinak ho nechám celý. Relativně by to mělo být na nějakou 10 minut. Já ho asi možná ho prostříhám. Protože zase další díl to už by bylo dokola to samý. Na jednom poli. A zase se můžu domluvit. Příště, kdyby bylo nějaký takový větší pole, tak bychom ho vzali. Jo, takže to by problém nebyl. Kdyby jsme udělali příště větší pole, třeba na 2-3 díly, jak byste chtěli vy. Ale teďka si myslím, že ty 2 díly stačily. Předtím jsme měli taky snad 4 nebo 5 dílů zežení a sklízení. Takže bych to dál už nehrotil. A posunul se dál, protože čím víc teďka to budeme oddalovat, tak od to díl bude trvat se dostat do další sezóny. Takže já dojedu tohle lineu. Tam se odsypu. To bude ještě jednou, na dvakrát nevinde. Sakryš. A blbě jsem to odhad. A tu šířku. Doufám, že to vyjde aspoň do konce. Já už jsem právě říkám, traktor si nechá stát na druhé straně. Protože jsem věděl, že by mi to tam být mělo. Aby nemusel furt přeskakovat. Tak, pěkný výhled na družstvo. A na už z větší části, já si myslím, že tohle už tak ty 2/3 určitě jsou. 2/3 sklizeného pole. Tak, tady se otočíme přes ručku. No, jedem dál, no. Tak to si myslel, že to bude dřív naplněný, ten bunkr. A už se to rozblikalo. Dobrá, takže já si myslím, že pro dnešek to bude vše. Já to teda, jak říkám, dojezdím, dávám to ještě tak timelapsem. Každopádně díky za zhlédnutí, nějaké rady, zase komentáře určitě, podporu celkově a u dalšího pokračování tady z Koníkovic a z Honzíkové cesty se těším. Ahoj.